Můj vzor byl dědeček, slavný pražský ostrostřelec, jo. Emanuel Borovička jméno jeho bylo. Můžu ukázat fotografie otce, ten je taky uvedený v dějinách trampingu. Tohle je z 30. let na Brdech, tohle je můj tatínek. Matka trampy nikdy neměla moc ráda, jo. Ačkoliv je velice dobře znala. Jo. Mě čekalo jedno překvapení, když zemřel otec, tak jsem se hrabal v dokladech a zjistil jsem, že matka byla podruhý vdaná. A poprvé krátce byla vdaná za člověka, který tematicky je mně blízký, ovšem v žádném případě ani letopočtama, ani časem nemohl být mým otcem. Byl to Joe Vacek z Utahu, autor písně Osado stará zas, že jo, textu. No, což mě teda vyvedlo z míry. Mississippi, Mississippi. Černý tělo nese říční proud. Mississippi, Mississippi. Po ní bude jeho duše plout. Chlapec jménem Charlie a jemu patří blues, ve kterým mu táta slohem dal. Chlapec jménem Charlie snad došel cesty kus, jako slepý na koleji stál. Nepochopí jeho oči, jak se může stát, jeden, že má ležet v blátě, druhej klidně spát. Jeho vůz se naposledy řekou rozletí, kdo vyléčí rány, smaže prokletí. Narodil jsem se na jakémsi americkém oddělení Vinohradské nemocnice a údajně podle matky v tu chvíli hlásil rozhlas, že vojska Wehrmachtu vstoupila do Norska, aby tuto zemi osvobodila. To bylo v roce 1940. Samozřejmě jsem chodil taky do školky, to bylo ještě za protektorátu, takže nad katedrou visel Hácha a Hitler. Do normální školy jsem chodil až po osvobození a protože jsme měli zajímavou třídní paní učitelku, na tu si pamatuju i jméno, jmenovala se Vítková a ta nás s nadšením učila píseň Americký námořník. My sloužíme svému národu, my sloužíme na moři a pro lidská práva svobodu naše srdce zahoří. Pamatuju si na bombardování. To muselo být už později, 44. rok. Tady dokonce spadlo několik bomb vedle, protože koukali jsme na dráhu a na nádraží. Viděli jsme s matkou, jak bombardují vinohrady. To si taky pamatuju, protože matka nestačila utéct do sklepa. Matka měla strach, pochopitelně, jako každej, jo, kam to padne. No a pro ten strach měla připravený vaječný koňák. Říkala tomu air koňák. A asi trošičku si ho dala víc, než bylo záhodno, takže jsme těm americkým letadlům bávali. Kdyby každý na svém místě stál dělový, když zazněl ryk, s čestným štítem všude bojoval americký námořník. Jo, potom paní učitelka Vítková nám v roce 1948 oznámila 28. února, že dnešního dne vyučování odpadá, odpolední vyučování také odpadá z důvodu toho, že komunisté mají jakýsi puč na Staroměstském náměstí, ale že ona věří, že pan prezident Beneš nás nedá. Kdyby každý na svém místě stál dělový, když zazněl ryk, šestým štítem všude bojoval americký námořník. To jsou indiánský různý věci. Je zajímavý na tom, že všechny jsou vyrobený u nás,
od našich indiánů, od kterých jsem to dostal, a vím bezpečně, že ty naši indiáni tyto věci umí vyrábět lépe než Američani dneska. Já jsem jako malej kluk samozřejmě jezdil s rodičema a rodiče měli chatu na osadě Louisiana, to je v údolí Kocáby, že jo? Kocáby se říká Hadí řeka. Tam jsem v podstatě vyrost. Asi v 17 letech jsme s kamarády založili osadu Mantrap, která v podstatě existuje dodnes. Mantrap to je podle románu Sinclaira Louise. Kolem kamarádi kaubojové sedí, zpívají písně, které navrací je zpět. A tenkrát se mi dostala do ruky kytara, to byla taková kytara z překlišky a byly tam namalované palmy a takový černoušek. Ty kytary se prodávaly za 100. Ono to skoro nehrálo, ale pro mě jako pro dítě to byla úžasná věc. A kdo si starší mě naučil, že když dám takhle prstík tady na tu druhou strunu do prvního políčka a potom ho vyměním při písnice, že si klidně zahraju. To je indiánský bubínek, nakonec to se okamžitě pozná, k němu je tahle ozdobná palička a co je nejcennějšího, tak to je dýmka míru, vyrobená skutečně z toho dýmkového kamene. Stará stezka vedla kdysi Oklahomou, když jsem býval mladý, vyprávěl mi děd. Po ní jezdil každý kauboj, když se vracel, když se v sedle houpal a svou píseň pěl. Já jsem měl prostě asi v sobě nějakým způsobem zamontovanou romantiku. Já jsem si přinesl papír, že se půjdu učit do Holešovického přístavu lodníkem. A to moje rodiče popravilo. Matka po mně hodila vařečkou. Tak tohle to, co vypadá jako luk s rolničkama, to je hudební nástroj Siouxu. Promiňte, že jsou na tom přivázaný ty dětský mokasíny, ale vůbec to vadit nebude. Nakonec to dopadlo tak, že jsem se šel učit černý řemeslo do ČKD Stalingrad a bylo to odborné učiliště státních pracovních záloh číslo 13 na Harfě. Ale tam se učilo hodně známých lidí, třeba Karel Gott, který byl ve vedlejší třídě elektrikářem, nebo z KTO Franta Hacker, ten už byl v té době vyučený. To učiliště vidělo hodně známých tváří. A na to Siouxové hrajou asi takhle. Oni při zpívání pochodujou, že přece se tančí. A ten rytmus je velice jednoduchý. Jsou to vlastně 4. A oni si zpívají hej, ho, ho, je, hej, do, ho. Potom jsem se časem dostal i na strojírenskou průmyslovku do Betléma a začal jsem jako konstruktér ve sdružení Velkový krmen, to byl název, pane. Tam bylo třeba velice oblíbený hrát šipky, jo, v pracovní době. Dost často se tam i pozvedla číše. Já jsem potom později a mnoho let pracoval v národním podniku Mototechna. Nikoliv tak, že bych někde prodával náhradní díly nebo auta, ale vždycky v nějaké organizaci nebo ve výpočetní technice a na stojte. Dokonce jsem to dotáhl na vedoucího výpočetního střediska, což můžu dokumentovat, tohle je můj tehdejší ansámbl. Siouxové, postaňte pod vlajkou svý země, aby radost kvetala
ještě, ještě ve mně, hej ho, hej ho. Je to jako kolébavka, no. Když mě tatínek dobrou náladu, tak mě zpíval jednu písničku, která mě zůstala taky prostě, pak jsem po letech pátral, odkaď a jak ta písnička je, zjistil jsem, že písničku kdysi napsal Jarka Motl a napsal ji někdy na začátku 20. let, takže dá se říct, že je to unikát. Stan je domek pro dva lidi, kteří svůj cíl v tom vidí, když je to tlačí. On jí řekne potichoučku, jen pojď do stanu broučku a to jim stačí. Nic nepomůže ani zpěv a loutna, komu jen pouhou touhou srdce doutná. Večeři svouknou rychle na vohníčku, ve stanu zhasnou svíčku a to jim stačí. No tak ono v těch 50. letech to někdy veselý vůbec nebylo, protože na nádražích kontrolovali policajti, že jo, když byl někde potlach, tak se k tomu přidala ještě pro jistotu lidová milice a v lese ještě myslivci. Nás jednou sebrali na nádraží v Bráníku, samozřejmě důvod, vypadali jsme jinak než slušná mládež, že ano. Vyslechli nás Bartolomějský a vyzvedli si nás rodiče. Matka byla na mě tak rozezlená, že mě spálila USku v kamnech a byla to originál USka z první světové války, ke který už jsem se nikdy bohužel nedobral a hrozně jsem to tenkrát obrečel. Tohle to je domovenka osady Mantrap a právě takové věci jako domovenky tenkrát na těch nádražích policie sbírala a dokonce i některé unikáty později byly vystaveny v policejním muzeu. Jejminko, to jsem ráda, že jsem to stihla. Ten rám uslyším už z dálky, tak jsem vzala klusem. To není žádný rámus, milá paní. To je hudba, to, co provozujeme. Vážení spolucestující, dovolte mi, abych vám představil skupinu Pacifik. Asfalt tě pálí na patách, dlouhýho čekání jde strach. Ve světle žárovky se oči pořád blíží. Zůstaneš jenom nadějí, po noci rty se zachvějí. Vždycky, když tvá chvíle se neúprosně blíží. Cesty jsou plný stříbrných stromů. Rána se krátí a cesta domů není tak těžká, když bez ustání padá sníh. Svý ruce vložíš do horkej dlaní a každá chvíle je odčítání času, kdy slunce se znovu zjeví ve větví. No tak tady se nacházíme na historickém území Linhartovy rodiny v chatě, jejíž základy byly postaveny v roce 1927 a jak vidíte, tady všude kolem je plno různých vzácností, alespoň já tomu říkám vzácnosti, protože jsou to různé tremské upomínky, různá cancátka, vlaječky a prostě to, co jsme za ty léta měli rádi. První písničku, kterou jsem kdy napsal, asi by se tomu každej hrozně divil, ale ta se jmenovala Wolfgang Amadeus Mozart. My jsme ji hráli s Mantrapem na soutěži, na první soutěži tramských sborů v Lucerně v roce 1963 a tahle písnička dostala zvláštní cenu poroty. Já nevím, jestli si ji vůbec budu pamatovat, pokud bych ji měl zahrát, ale pokusím se aspoň o malej kousek. Já, když býval mladíkem a kaubojem se stal, k řece stádo veliký jsem každodenně hnal.
u ranše tam v zatáčce, kde jabloní je sad, viděl jsem v oknech dívku hrát. Wolfgang Amadeus Mozart. Ja da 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 da. A dost. Já si to nepamatuju. Kdybych se zbláznil. Tak tenhle obraz, ten ukazuje takovou tu moji lásku k indiánům a ke všemu indiánskému. Mě to od jak živa přitahovalo, protože je to obrovsky romantický, něco v tom je, co se nedá dobře vyjádřit. A já jsem si dokonce tohodle toho náčelníka nechal podle fotografie vymalovat akademickým malířem. Ahoj, Dondo. Jak jsem ti slíbil, tak jsem ti přines po dlouhé době ukázal se naší starou kroniku. Tak zaspomínáme. Zaspomínali, jo. Zaspomínáme. Vlastně já to vidím častěji než ty. Posada Mantrap. Původu vlajka. Je. Mantrapu. Zakládací a my to list. Máme vždycky, zakládací list. Ta kronika byla ze začátku dělaná velice pečlivě. Se maloval já. Teď přijde na řadu moje domovská kapela Pacific. Ta vznikla v roce 71 a stalo se to tak, že právě sem na Kocábu pozval jeden kamarád dva protagonisty Pacifiku, což byla Helena Maršálková a její budoucí, tenkrát budoucí manžel Vašek Maršálek. Tady jsme se seznámili, trošičku jsme se zčuchli, oni účinkovali tenkrát v kapele, v věhlasné folkové kapele, která se jmenovala Drnkači. My jsme měli svůj osadní sbor Mantrap. No a tenhle sbor Mantrap a Drnkači, to se tak nějak pomalinku rozpadlo a dal se dohromady z těchto lidí, kteří se poznali, Pacific. Jsou tady třeba vlaječky Sport, kde jsme kdysi soutěžili, Porta 70, 73, 72, tady pod tím, ano, 71. Pom, pom, pom. Napište píseň jazzovou a přijďte do baru hrát. Já potom stvářím medovou, jen pro vás zaspívám. V kapelních chvílích, jak Benny Goodman, no ale Pacifik byl na světě, písničky začaly pomalu a pomalu nabejvat. No léta šla dál, Helena Maršálková čekala dítě, ale přesto jsme jako hosté jeli na Portu do Svitav. Helenka s tím břichem, to mělo obrovský úspěch, kde prostě celý sál bouřil Maršálek umí. No to bylo velice dojemný a velice sympatický. Ale jak jsme byli pracovití, lepili jsme se na různý indiány. Tady jsme byli na osadě Bonaco, to byl ten jo, barák, jak se tomu říkalo, bordel na kolečkách. Zase tu máme indiány, člověče, podívej se. Portu za první místo jsme poprvé dostali v roce 1972 v Sokolově. Tam poprvé zazněla písnička Dál, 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 kterou hrajeme v podstatě s Pacifikem dodnes. Na tom je to kouzelný. Tuhle tu autorskou Portu, tu jsme získali v Hostomicích, nebo přesně řečeno, ta by měla patřit jenom mně, v roce 1973 a byla za dvě písničky. Za písničky Poraněný koleno a Velká vlaková loupež. Tiše praská hodí, oheň s námi chodí, kamarádský kruh. Letí po obloze brány, kde se vzalo přání, spát se věčnej duch.
S Malostranskou besedou já mám spojený začátky Pacifiku. Vlastně to nejkrásnější, tady byly nádherný programy, bylo to nařezaný trampama, lidma, kteří věděli, o co jde. Já si pamatuju, že jednou před sálí Malostranský besedy bylo celý nacpaný ruksakama, úsárnama. To přijeli lidi odevšak možně a já jsem byl takovým hlavním aktérem spolu s bratry Rivoli pořadů, který se jmenovali Potlach. Pak se všechno v podstatě zrušilo, stěhovali jsme se na Petinku, ale tam už to asi nebylo tak docela takový, i když si nemohu stěžovat. A potom po revoluci začal ten pokus znova, Potlachy se obnovily a já jsem strašně rád, když se některý z nich povede, začíná tady být i taková ta atmosféra, která tu byla. Lidi si na patentní zámky od sebe ruce rozdělí, tak jako rozepsaný stránky, kdo je ví. Žízeň má kam putá cesta, po tobě ptá se stará trať, opuchlý oči mají města, výčet strát. Kde končí a kde začíná, co máš rád? Hoří, tiše prasná, hoří, oheň s námi tvoří. Měl bych najít první nahrávku Pacifiku a je to tenhle ten sampler, dneska už slavnej a legendární Písně dlouhých cest. Tam na tom sampleru kromě Pacifiku najdeme Vabiho Daňka, bratry Rivoli, skupinu Hobous, pochopitelně Brontosaury, Kapitána Kida. Ještě bych chtěl ukázat obal prvního pacifického LPčka, Velrybářská výprava. A nakonec, když už jsem u těch desek, ještě bych ukázal Vandr do 50. Ten existuje také ještě na černé desce. To člověk div neslzí, když se na to kouká. To bylo na vodě, my jsme měli takovou krásnou loď, člověče. S Timmlerem. Vešlo se nás tam 8. 11. Pro 11 lidí to bylo. A tenhle totem jsme vyřezávali spolu. Ano, pamatuješ se na to? Kamene klidu. Tak. Pacifik. Název. Odkud jsme ho vzali? Tak název jsem pravděpodobně vymyslel já, ale nejedná se o Tichý oceán, ale jedná se o ten vláček, který jezdí z Bráníka podél Vltavy a pak podél Sázavy a říká se mu Posázavský Pacifik. Od toho i Pacifik. My jsme se vždycky psali s písmenem K na konci, nikoli v Pacific. A to K na konci nás zachránilo. V době, když přišla normalizace, tak z Greenhorns museli být zelenáči, z Rangers plavci a dál, ale to K na konci nás zachránilo, že Pacifik zůstal celý ty léta Pacifikem. Objednal hned litru a pak již neřval. Spal se jedem na velryby, prý až za polár. Výprava velrybářská kolem Grónska nestařila se, protože nejeli jsme na velryby, ale na mruče. Výprava velrybářská kolem Grónska nestařila se, protože nejeli jsme na velryby, ale na mruče. Brika zvaná Malá Kity, kotví v zátoce, nakládají se sudy s rumem a solovce. Vypluli jsme časně z rána směr severní pol, dřív než přístav zmizdel z očí, každej byl na vol. Výprava velrybářská kolem Grónska nestařila se, protože my jeli jsme na velryby, ale na mrože. Výprava velrybářská kolem Grónska nestařila se, protože my jeli jsme na velryby, ale na mrože. Tak za zásluhy o tramskou píseň mi kamarádi věnovali kamennou desku, to má málo kdo, podívejte se, jak je krásná, ale kromě té kamenné jsem získal taky
nějakou tu zlatou nebo platinovou desku, tak za tím počítačem je skrytá platinová deska za album, které se jmenovalo Wander do 50. a na kterém veliká parta lidí a známých osobností naspívala tramské písničky z 50. let. Ty tramské písničky se předávaly z ucha do ucha, ze zpěvníčku ručně psaného do zpěvníčku a zůstaly v paměti národa. Důkaz je tahle deska a důkaz je také to, že původně jsme mysleli, že deska bude sběratelskou záležitostí a ono se jí prodalo přes 100 000. To byl ten první článek v Mladém světě o trampech. První článek, který se zastal trampů. Tady ale na každý třetí stránce je, že umřela opice a zase se narodila opice. To jsou věci, pan. Tak tahle ta zlatá deska je za album Na Vandru je sranda. Jsou to sebrané tramské písničky, ve kterých by měla být údajně nějaká legrace. Je to taková i kolektivní práce. Dá se na tom slyšet Jarda Štercela, Vaby Rivola a další. Všem největší radost mám pochopitelně ze zlaté desky, kterou dostala moje rodná a domovská skupina Pacifik. Tady je to za album s názvem Stopy sešlapaných bot. To album je také vyhlášený tím, že přímá nejlepší tramský obal. Račte posoudit sami. Autory obalu jsou manželé Antalovských a myslím, že to stojí za to. Tvoje raní letadlo míří k tvýmu světadílu. Možná, že tě napadlo, že já v sobě najdu sílu. Člověk nemá vracet čas, přijeď příštím století, stejně vozíš prokletí, co dávno hnízdí v nás. Tramský písničky, no, to je moje životní láska. Už od klukovských let mě vždycky zajímalo, kdo třeba napsal tu či onu písničku, jestli je tak, jak má být, protože je známo, že Trumpové si rádi předělávají jak melodii, tak texty. Mně se třeba podařilo pro Folka Country Club sestavit tři zpěvníky všech vandráků, Můza to má název. A jsou to tramské písničky zveřejněné tak, jak je skutečně jejich autoři napsali a já si myslím, že to má svoji cenu. Tramské písničky se vztahují samozřejmě i k Pacifiku a od toho tedy zpěvníček Pacifiku. Chtěl bych říct, že já jsem svoji písničku měl poprvé vydanou v takovémto sešitě. Bylo to na začátku 60. let. Za nejcennější věc své sbírky pokládám druhý album Jarky Motla, který vydalo Švábovo nakladatelství v průběhu 20. let. Nerad bych zapomněl tady na jednu krásnou knížku. Je to rukopis Královedvorský. A mě ta historická vášeň neopustila po celý život. Rád o tom čtu, rád to studuju a zvlášť takové záhady a bílá místa. Rukopisy, to je jedno z toho. Protože já jsem třeba zastáncem teorie, že rukopisy jsou pravé. A ne to, co říkal pan profesor Gol a pan profesor Masaryk, že nejsou pravé. Pluje má loďku, pluje do daleka, nevynechá přístav jediný, kam na každé molu děvče na mě čeká, nedočkavě celé hodiny. Nabídne své tělo a svou víc, ať v jistě žijí, musím říct. Děvče, jsem námořní, s tím musíš počítat, mám srdce tuláka, to nemohu ti dát.
pravda. Já jsem dostal pozvání na 4. světový potlach do Koloráda. Konal se u Denveru ve skalistých horách. To bylo, jak když člověk přijede do Zanegrejovky. No to bylo prostě, my jsme tam přijeli v noci, takže jsme nic neviděli skoro, že jo, zalágrovali jsme. A teď jsme ráno vylezli z toho stanu a já jsem myslel, že jsem v nějakým románu od Kerwooda, nebo že se prostě něco děje, jo, že to není možný, že jak to, že tady jsem. A ona to byla skutečnost. Osada, zaráza, svýmu jsem zakrýjela, podlouhém čase, osadě potlach je zase, zavří závora, trepoučen barví lich zoruda, za chvilku pou. Díky. Tak na starý časy. Ty starý časy. Ať to vyvím. Funguje. Ať nám to vydrží dál ještě. A je tam. Literatura, kterou mám rád a která mě baví, jsou kuchařky a zvlášť ty historický. Já mám tady jeden unikát, který přímo miluju a to musím, s tím se musím pochlubit. Domácí kuchařka Magdaleny Dobromily Rettigové, jubilejní 10. vydání z roku 1898. Pak bych se chtěl pochlubit svojí první tramskou kuchařkou, kterou jsme nazvali Wander do gastronomie. Na té titulní stránce, prosím vás, nejsem já, to je známý tramp z útahu Maťák. Kolikrát si to lidi pletli a mysleli si, že jsem to já, tak nejsem to já nikoliv. Tady v té tramské kuchařce pochopitelně jsou i písničky, protože já tvrdím, že při vaření si má dobrý kuchař zpívat a nemá myslet na nic jiného, než je vaření. No, tady je můj druhej spisovatelský kuchařský pokus. Je to spíš pokus o jakési serióznější dílko v oboru kuchaření. Už ten název tomu napovídá gastronomické záhady a ne pohledy do historie kuchařského umění. Tady jsem se bál říct přímo, že historie kuchařského umění, to už nikdy nikdo nedopátrá. Čas je hvězdy míří, čas má někde cíl, ten hledat budeš stěží přes kameny a jíl. Který úsek svýho života bych se vrátil? Asi v momentě, když jsem se zamiloval do své poslední ženy. To byl krásný moment. Je to zvláštní. Ona je o něco mladší než já, ono je to okamžitě vidět, že ona je o 19 let mladší. A spousta lidí mě předpovídala, že tohle to nedobře skončí a brzo to skončí. A není to pravda. Pojď trosečníku kludní a dál se znovu dej, jsou dálky tolik smutný, tak nic už neváhej. Člověk nemůže říct, jsem starý nebo nejsem starý. Ono je to všechno relativní. Já jsem přesvědčený o tom, že když se stále pohybuju mezi lidma, děláme ty písničky, chodíme hrát a pořád mě něco tahne, přitahuje, tak nemám pocit, že bych byl starý. Občas se ozve nějaká ta nemoc nebo něco takového nelíbího, ale to člověk musí překročit a jít zase dál. Hrát si na starýho já bych snad asi nikdy nechtěl. Neváhej, ač jílen jsem si cest, neváhej s ním pod nebem plným hvězd. Dej ruku svou do dlaní, tý tvojí dálce na hraní, a dej se vést, a dej se vést. Dej ruku svou do dlaní, tý tvojí dálce na hraní, a dej se vést. Určitě lidi v tomhle období, kdy čekají, že to na ně přijde, tak
začnou bilancovat, komu ublížili, komu neublížili, jestli něco ukradli nebo neukradli. Ono se takto trošku shoduje s tím božím přikázáním. A já si myslím, že když má člověk aspoň trošku vymeteno v duši i v žaludku, že se nemusí ničeho bát. Můj život podle lodních řádů běží, od svého mládí Johnny Whisky jsem. Najméně mém už dávno nezáleží, čert vzal odkud a z které whisky jsem. Jsem stará rezem zasviněná kotva, spuchřelý lano, omotáno kol. Chlap, který podepsat se umí sotva, a z něhož stále páchne alkohol.